přišla Vicky. Máme ji rádi. A není s ní nuda. Vicky bohužel nepřijde, sami jste to slyšeli. Ale mohla by, kdyby se si omluvil. Jo, a řekl jsi, že pro nás uděláš všechno. Hele, za pár týdnů se stejně stěhujeme pryč. Tam za vámi Vicky taky nemůže jet. Ale může. Nemůže a přestaňte se chovat jako rozmazlenci.